Dobrý den, tady Martina z Brna. V tomto videu bych vám chtěla ukázat jednu z největších novinek Smart Notebooku 15. Je to aktivita, která navazuje na Extreme Collaboration, což byl dřív doplněk Smart Notebooku, který jste mohli využívat s tablety, chytrými telefony a mohli se tak individuálně pracovat s každým žákem za využití těchto technologií. Pojďme se tedy podívat, kde vlastně tuto aktivitku najdeme. Vykřikněte to nahlas, se nachází pod touto velkou ikonou v souboru vyučovacích aktivit. Takže pod kouzelným kloboukem se nám zobrazí takováto tabulka, která obsahuje ty nejmodernější aktivity ze Smart Notebooku 15. Jsou to vlastně nové aktivity z Lesson Activity Toolkitu, který dnes ve Smart Notebooku 15 také funguje, ale tyto aktivity už nejsou závislé na třetích stranách. Pojďme si vložit aktivitu, vykřikněte to nahlas, na plochu. V prvním kroku si můžete vybrat, jestli budete odpovědi žáků třídit do kategorií, anebo je chcete náhodně uspořádat na plochu. Vybereme si například náhodné uspořádání a postoupíme ke druhému kroku. V tomto kroku zase vybíráte možnost žáků posílat vám odpovědi formou textu anebo obrázku, zadáte počet možných odpovědí na zařízení a také to, jestli chcete vypnout anebo zapnout jméno u odeslané odpovědi. Postoupíme na poslední krok a v téhleté fázi můžeme vybírat herní komponenty, které můžete nebo nemusíte přidávat. Já je v současné době přeskočím a aktivitu dokončím. Takto snadná a rychlá je příprava učitele do hodiny. Tabulku si může ve Smart Notebooku uložit a další den ji využije během výuky. Stačí jen následovat tento postup. Můžete zahájit aktivitu a tento informační panel vám už sám podá instrukce, kam se mají žáci připojit. Podle návodu si máme otevřít stránku classlab.com, je to taková třídní laboratoř, a zadat tam virtuální číslo naší třídy. Stránku já vám v rychlosti ukážu. Do horního řádku tedy zadáváte číslo do spodního přihlašovací údaje žáků. Potom už nám jen zbývá se připojit do třídy. Učitel zahájí aktivitu a žáci mohou jednoduše své odpovědi posílat učiteli na tabuli. Stejně jako jste byli zvyklí u Extreme Collaboration, tak v této aktivitě, vykřikněte to nahlas, můžete zobrazovat seznam žáků. Zde vidíte další ukázku práce žáků s aktivitou. Vykřikněte to nahlas. Tady mě posílali podzimní obrázky z internetu. To by bylo na úvod k této aktivitě vše. Konkrétní ukázky z prací žáků a dokonce i jejich rodičů z třídních schůzek najdete na mém blogu.